Takže dobrý den. Já vás vítám u další přednášky věnované filozofii médií. Nejprve se musím omluvit, že tu přednášku dodávám až takhle pozdě. Došlo k tomu, že já jsem přednášku nahrál a když jsem ji nahrál, tak jsem zjistil, že jsem neměl zapnutý mikrofon, takže jsem musel nahrát znova, tím pádem se celý proces prodloužil. Myslím si, že tento incident dobře navazuje na předchozí přednášku věnovanou Paulu Viriliovi a jeho tématu akcidentu neboli nehody, která je vždycky nutně s technologií spojena. Takže já jsem ji zažil teďka naživo, tu nehodu, která vlastně souvisí přímo i s tématem dnešní přednášky, totiž s problémem médií jako technologií záznamu, což je takové jako ústřední téma díla autora, kterého vidíte na fotografii za mnou, Friedricha Kittlera. Já začnu vlastně četbou ze sborníku, který se jmenuje Kittler Now, co je sborník, který obsahuje příspěvky současných autorů z oblasti teorie a filozofie médií, věnovaných právě odkazu vlastně a působení Friedricha Kittlera v současnosti. On je v podstatě jakoby naším současníkem, i když už zemřel v roce 2011. Tak ale jeho myšlení je nanejvýš aktuální a přináší do toho našeho vlastně zkoumání filozofie médií zase jako novou perspektivu, která se propojuje vlastně už s těmi ostatními, především s McLuhanem, ale částečně i s Viriliem a velmi intenzivně také s Heideggerem. McLuhan a Heidegger jsou autoři, na které Kittler reaguje a z kterých vědomě vychází, které také kritizuje a vede s nimi filozofický dialog. No, takže začnu úvodem biografickým ke Kittlerovi. Z úvodu vlastně k té knize, dneska budeme číst vlastně většinou jenom samé úvody, k té knize Kittler Now, kde se shrnuje stručně jeho intelektuální vývoj. Kittlerova akademická kariéra začala ve Freiburgu v 60. letech, následovala místa v Bazileji a v Bochumi v 80. letech. A potom vlastně na Humboldtově univerzitě v Berlíně, kde založil známou Berlínskou školu mediálních studií, která je známá také jako německá teorie médií. V Čechách je propagována, nebo se o ní uvažuje vlastně v tom německém termínu Medienwissenschaft. Kittler vždycky tvrdil, že ho více zajímají dějiny než teorie. A ve svém vlastně radikálním programu přináší otázky, které se týkají historie médií a které vlastně přitahovaly zájem také literárních studií, mediálních studií, filmových studií, digitálních humanitních věd do centra intelektuálního usilování. Na té nejzákladnější, nejvíc disruptivní, narušující, převratné rovině vlastně Kittlerovo zaměření na medialitu nabízí alternativní referenční rámec, alternativní perspektivu pro humanitní vědy obecně. A to takovou, která odmítá standardní vládu nebo nadvládu pojmů porozumění, subjektivity a reprezentace ve prospěch materiality komunikace.
několik vysvětlení. Berlínská škola Medienwissenschaft, německá teorie médií, je vedle kanadské školy, nebo také torontské školy, která je spojena s McLuhanem, jako základním východiskem současného uvažování o médiích v humanitních vědách, ve filozofii, ale právě i v propojení dalších typů vlastně současného bádání. Pro vlastně teorie médií je typické a ostatně jako pro, obecně pro současné myšlení je typické právě tohle překračování těch tradičních disciplín, tradičních vědeckých a univerzitních oborů ve prospěch jako tématu vlastně. Jo. Není ani tak důležité, jestli je, se tomu říká filozofie, nebo jestli se tomu říká teorie médií, nebo jestli se tomu říká digital humanities. Dnešní jako vědě v oblasti jako humanitních oborů se klade důraz na interdisciplinaritu nebo dokonce na transdisciplinaritu. Překračování hranic jednotlivých oborů a jejich pronikání navzájem a vypůjčování si a propojování vlastně metodologií, které přicházejí z různých stran. Jo, filozofie už dávno v tomto smyslu není žádnou první vědou, protože no, z mnoha různých důvodů. Jo, protože jako myšlení není potřeba vlastně omezovat na nějakou konkrétní metodu, na nějakou konkrétní disciplínu. Naopak, je potřeba se z těch jako úzkých hranic, těch různých disciplín a jejich kánonů vymanit. Protože jedině pak se to myšlení může věnovat svému tématu a nevyčerpává se reprodukcí vlastně starého. Jo, takže to je druhý odstavec, který jsem vybral tady z této knihy, je tento druhý úryvek. Hitler byl tady technologický determinista, který tvrdil, že ačkoliv technická média jsou rozhodující v utváření kulturní produkce, byla a jsou vlastně humanitními vědami většinou ignorována. Protože ty tradiční humanitní disciplíny pokračují ve své solipsistické interpretaci obsahu komunikace. Hitler ovšem raději oslavuje právě tyto konkrétní technologie, které vlastně bez vědomí konečných uživatelů poskytují nebo spíše zajišťují, vytvářejí vlastní podmínky možnosti pro naše myšlení. Technologický determinismus. Hitler jako technologický determinista, to je zase taková teda škatulka, podobná technooptimismu či technopesimismu, ale jako užitečný výkladový prostředek, který vlastně, co to znamená? Technologický determinismus znamená vlastně představu, že technologie právě nějakým způsobem determinuje, předurčuje, tedy komunikační, mediální technologie, předurčuje způsob našeho myšlení.
není možné vlastně bez mediálních technologií se vůbec vyjadřovat, pokud si uvědomíme, že tou základní mediální technologií je písmo, respektive abeceda, psané slovo. Jo? A z tohoto hlediska je vlastně technologický determinista přesvědčen o tom, že obsah toho, co myslíme, je formován a programován a předem jakoby rámcován tím médiem, ve kterém jako k tomu myšlení vůbec dochází. Bez jazyka není možné myslet. Bez abecedy není možné psát, bez znalosti psaní, bez tisku neexistuje filozofie, neexistuje věda. Jo, a Kittlerovo vlastně zkoumání mediálních technologií se právě zaměřuje na to, jakým způsobem to médium vlastně funguje. Jakým způsobem vlastně proměňuje podmínky možnosti myšlení. To souvisí ještě s tím, co bylo řečeno vlastně v předchozím odstavci, který jsem nekomentoval, kde se říká, odmítá standardní vládnoucí principy porozumění, subjektivity a reprezentace. No. To je vlastně velice zásadní, v tom právě Kittler navazuje na své předchůdce, jako je Heidegger, a jako jsou francouzští poststrukturalisté. To je vlastně protitah proti osvícenství, odmítnutí té novověké představy subjektivity a vlastně lidského rozumu jako něčeho, co je spojeno vlastně s autonomní individualitou, která nezávisle vlastně na společnosti a na výrazových prostředcích, v tomto případě produkuje své myšlení. Kittler a obecně filozofie médií upozorňuje na to, že myslet je možné pouze v rámci jazyka. Jo? Jak by bylo třeba. A jazyk předurčuje to, jakým způsobem vůbec můžeme myslet. To je samozřejmě téma filozofie jazyka. Kittler tohle dělá z hlediska technologie, z hlediska médií. Jo, technologie samotná, technologie písma, technologie záznamů, myšlenek, vlastně dovoluje teprve ty myšlenky vyjadřovat. A z tohohle hlediska já vůči té technologii nejsem autonomní, naopak jsem na ní závislý a ona je vůči mě autonomní. Jo, čili tady je tady to souvisí s tou představou vlastně nějakého konce přemýšlení o subjektivitě jako východisku filozofie, jako východisku myšlení. Jo. Východiskem filozofie, východiskem myšlení není Descartovské ego, kantovská subjektivita nebo heglovský duch. I když u toho Hegla už samozřejmě je to trošku jinak, duch německé klasické filozofie, ale pořád je v té tradici, že do toho a ještě fenomenologická subjektivita samozřejmě pořád v té tradici toho novověkého myšlení, které je založeno na přednosti autonomního myslícího já. Jo. Tady se ta situace úplně převrací už že od právě 60. let, při nejmenším tedy 20. století, kdy se objevuje strukturalismus. Jo, čili to další část tady toho odstavce Kittlerova práce Ranges Across jako překračuje, působí napříč tradičními, překračuje tradiční disciplinární hranice a dohromady propojuje nebo spojuje francouzský poststrukturalismus, zejména Foucaulta a Lacana, s McLuhanem a Toronskou školou, přičemž stále sleduje cestu vyznačenou jeho milovanými Němci, Heideggerem, Heglem a Nietzschem. Jsou u ní také britské vlivy patrné, ale ne tolik. Radši mluví o jako teoretické, o Alanu Turingovi a Pink Floyd, než o Raymondu Williamsovi, kterého tady neznám. Výsledkem je
výrazně excentrické dílo, které je nepochybně živé, občas matoucí, ale vždycky jako význačně zvláštní, distinctive. Bez znalosti tedy Foucaulta, Lacana obecně bez nějaké obeznámenosti s poststrukturalismem není úplně jednoduché se v Kittlerovi vyznat a on jako neustále se na všechny tyhle autory, kteří jsou tady zmíněni ve svých textech odkazuje. Poznámka důležitá nebo nějaké jako základní vysvětlení, pokud jste se se strukturalistickým myšlením nebo strukturalismem, poststrukturalismem jako nesetkali. Základem jako je představa taková, že východiskem přemýšlení o člověku, pokud zůstaneme v humanitních vědách, není jednotlivec, není individuum, není autonomní myslící já, ale struktura vztahu. Jo, ten strukturalismus je částečně založen na lingvistice, částečně na marxismu, částečně na psychoanalýze. A všechny tyhle systémy mají společné to, že jedinec je součástí nějakého, jako nějaké sítě vztahu, nějaké struktury, která mu určuje tu jeho funkci. Jo, například to, že já jsem vyučující a vy jste studující, není určeno jako mojí přímo osobou, ale především jako systémem vzdělání, který v naší republice jako funguje, nebo který v Evropě funguje. A ten systém vzdělání nám uděluje jako funkce, jo, které do nich se jako nějakým způsobem samozřejmě musíme dostat. Systém nám klade překážky systémové, jako jsou třeba přijímací zkoušky, závěrečné zkoušky a tak dále, abychom jako v tom systému se mohli umístit. Ale to, kým jsem v této situaci, neurčuju ani tak já, jako celý ten systém vztahu, do kterého já vstupuji. Čili jedinec není autonomní, nezávislé individuum, plně svobodné a odpoutané od všeho. No pak jsme jako součástí systémů, které nás přesahují a které vlastně umožňují vůbec to, kým jsme a že jsme tím, čím jsme. Stručně, zjednodušeně, velmi primitivně řečeno. Poslední věc, kterou bych tady vypíchl, je ještě zpátky teda k téhle větě, which continues in its solipsistic interpretation of the content of communications. Tradiční humanitní vědy pokračují v solipsistické interpretaci obsahu komunikace. My jsme se s tímhle problémem setkali právě už u McLuhana v souvislosti tedy s tvrzením, že medium is message, medium je zpráva. Tedy, že nezáleží ani tak na tom, co je sdělováno, ale jak je to sdělováno. A že to, co je sdělováno, je nějakým způsobem proměněno, utvářeno, umožněno vůbec tím systémem sdělování. My se třeba jako ve výuce filozofie zaměřujeme na myšlenky filozofů, na to, co říkají. Kittlera, který se zabývá třeba literaturou, jak uvidíme za chvíli, nezajímá, co autoři říkají, jaké jsou jejich postoje, názory, myšlenky. Nezajímá ho nějaký souboj názorů mezi sebou. Zajímají ho v čemž samozřejmě vychází z Foucaulta, systém rozdělování možností vědění, který vůbec jako umožňuje těm autorům mluvit. Nebo, kdybych to řekl, zajímá ho diskurs. Zajímá ho pravidla diskurzu. Zajímají ho vlastně právě to rozdělení funkcí v rámci určité struktury, v rámci určitého systému vztahů, který vlastně je nějakým způsobem nezávislý na tom obsahu toho, co se říká. To, jestli se v televizi vysílá film,
nebo zpravodajství není důležité. Důležité je, jakým způsobem funguje televize jako technologické médium. A jakým způsobem vlastně dochází uvnitř televize ke zpracování, ukládání a přenosu informací. Tohle je potřeba si pamatovat, z čeho vychází, to je první pojem média. Minimalistický pojem média, který Kittler používá. Médium je něco, nějaký technologický, technický prostředek, který slouží k získávání, ukládání a přenosu informací. No, tady není zmíněno, ale důležitým východiskem taky Kittlerova myšlení je právě teorie informací, informatika a kybernetika, technické vlastně vědy. V tomhle smyslu tedy Kittler taky překračuje ten rozdíl, že jo, mezi humanitními a přírodními vědami, mezi technickým věděním a věděním vědách o člověku. Protože samozřejmě z hlediska filozofie techniky a filozofie médií je člověk technologická bytost. A čili není možné uvažovat o něm pouze jako o nějakém autonomním sobě vládnoucím subjektu, který je nezávislý na své technologické situovanosti. Naopak, pro Kittlera je zásadní a proto je tak radikální a vlastně úplně to celé převrací vycházet z té technologické situovanosti. A vlastně říká, mě nezajímá kdo, nezajímá subjekt, nezajímá já, nezajímá co říká. Mě zajímají ty podmínky možnosti toho mluvení nebo toho říkání. Ten technologický aparát, který vůbec umožňuje vlastně tu promluvu. Abychom pochopili Kittlerovo uvažování o médiích, začneme vlastně předmluvou k jeho knize, která je věnována teorii literatury. Kittler je vlastně byl původně literární vědec, ale vytvořil vlastně jako specifickou metodu zkoumání literatury, na které vlastně potom založil svoje jako další zkoumání médií. Tenhle text máme k dispozici česky, vyšel vlastně v rámci této knihy Medienwissenschaft, východiska aktuální pozice německé filozofie a teorie médií. A na tom úvodu si jako vlastně vysvětlíme tu jeho metodu, to je jako ten celkový jeho přístup, který potom vlastně on používá v celém svém díle. Jo, ten text máte k dispozici taky ke stažení na Google učebně. Začínáme tedy zde. Již touto formulací tématu se odvracíme od základních předpokladů, na jejichž základě duchovní dějiny a literární sociologie přistupovaly k danosti literárních textů. Duchovní dějiny přeskakovaly informační kanál písma, který je literaturám již dlouho vlastní, směrem ke smyslu, již písmo sice přenáší, avšak nechává jeho pochopitelnost nedotčenou. Tématem se nestávala písemná doslovnost, nýbrž světonázory nebo myšlenkové stavby. Pouze ty byly údajně historické a historie schopné. Obvykle literární sociologie četla texty přesně naopak, primárně jako odrazy společenských výrobních vztahů. Jejichž paradigmatem je práce, nikoli informace. Tématem zde byly, jo, také u Goethe, parní stroje a tkalcovské stavy, nikoli v psací stroje. Psací stroj, k tomu se ještě vrátíme, je pro Kittlera velmi důležitý. Je také jako v titulu jeho hlavní knihy, která byla přeložena i do češtiny, jmenuje se Gramofon, film, typewriter, tedy psací stroj.
Ale tady v tomhle úvodu nás jako zajímá ještě něco jiného, totiž duchovní dějiny přeskakoval informační kanál Písma. Tématem se stávaly světonázorové nebo myšlenkové stavby. Jo, představme si trošku primitivně tradiční výuku literatury ve škole, třeba na střední škole, na gymnáziu především, tedy literaturu jako seznam děl za prvé a za druhé jako katalog myšlenek a názorů autorů, případně stylů. Jo. To je něco, co Kittlera na literatuře vlastně nezajímá a co je pro ně druhotné. Jeho zajímá literatura trošku z jiného hlediska. No. Naznačuje to už tady vlastně tím, že vychází z literární sociologie, která vlastně ty obsahy v literatuře sdělované nějakým způsobem převádí nebo vysvětluje vlastně jako marxisticky, že z hlediska podmínek výroby. Jo, aby mohla jako vzniknout literatura, čili marxisticky řečeno nadstavba, musí existovat nějaká základna. Jo, základna výrobních vztahů, která teprve umožňuje nějaké jako další kulturní aktivity, jako je třeba literatura. Jo, a, čili tam už je přítomen ten přístup, kdy není se nevychází z obsahu těch literárních textů, z toho, co říkají, ale vychází se jako z nějakých vnějších podmínek toho, za jakých okolností ta literatura vzniká. Ale u Kittlera vlastně je to ještě jinak, protože jeho nezajímají vnější podmínky, ale jako vnitřní podmínky. Pro něj písmo je vnitřní podmínka literatury, kterou ale dějiny literatury jako přeskakují. Systém písma, to, že vlastně informační kanál písma určuje vlastně to, jakým způsobem vůbec ta literatura je napsaná a že je vůbec napsaná. To se nestuduje. Jakým, jo, pokračuje takto. Oproti tomu naše kniha vychází z předpokladu, že literární historii netvořil teprve duch, ani výhradně pracovní procesy. Pokud jsou literární texty historické a pokud mají historii, pak to programově a nikoliv jen mimeticky ovlivňuje stav informačních technik. A pokud je poezie zprávou, pak ji lze analyzovat jako techniku a nejen s příležitostným zřetelem k ostatním technikám. Z literárně historického hlediska je jistě důležité, jak vlastně spisovatelé vnímali železnici, co by úsporu svalové práce. Ještě o něco důležitější ovšem je způsob, jak funguje sama literatura, co by rozšíření centrálního nervového systému či jeho náhrada. Stav informačních technik programově ovlivňuje to, jaká literatura vzniká. V první řadě je to historický pohled. Literatura tady není tady chápána jako nějaký nepřetržitý proud od vzniku světa až po současnost. Literatura je nějaká historická formace, literární, sociální systém, který funguje v rámci různých kultur a různých společností různými způsoby. Jo. Je zásadní rozdíl, že jo, mezi literaturou například egyptskou, literaturou čínskou a literaturou západní Evropy 19. století. Čínskou samozřejmě se taky musí jako odlišit historicky. Pokaždé ale je tady pro Kittlera zásadní právě role písma jako určité informační technologie. Respektive literaturu chápe jako soustavu vlastně vztahů, jako určitou strukturu, v rámci níž jednotliví autoři a jejich promluvy tvoří nějaké body, nějaké prvky, které ale vlastně vycházejí ne z mysli autorů, ale z toho, jakým způsobem je ten systém literatury zorganizován.
Tady ta poslední věta je už teda jednoznačně tady odkazem na McLuhana, jo, na jeho pojem extenze. Literatura, co by rozšíření centrálního nervového systému, či jeho náhrada. McLuhan je pro Kittlera důležitý, přebírá od něj a reflektuje, interpretuje ten problém extenze. Problém za druhé od něj přebírá tu myšlenku, že médium je zpráva, čili že právě ho nezajímá obsah, že ho nezajímá sdělovaný význam, ale podmínky možnosti vůbec sdělování, které zásadním způsobem ovlivňují to, co vůbec může být sděleno. Příkladem jako může být hudba. Můžete mít v hlavě vynikající skladbu, melodii, něco, co byste chtěli hudebně vyjádřit. Ale pokud nemáte prostředky, pokud neumíte notový zápis a neumíte hrát na hudební nástroj, nemůžete tu skladbu realizovat. No a stejně tak je to v literatuře. Pokud neovládáte pravidla jazyka, pokud samozřejmě nemíte číst a psát, tak se nemůžete jako literárně vyjadřovat. Že? A číst a psát je jenom začátek. Že? To samotné literární psaní ještě vyžaduje mnohem detailnější seznámení jak s psaním, tak se čtením a s tím, jak jazyk funguje, jaké má možnosti. No a to Kittlera zajímá, jak funguje literatura jako určitý soubor vlastně příkazů, které řídí informační tok těch obsahů, bez nichž by to bylo prostě jenom nějaký chaos, ale ta struktura toho jako literárního systému vlastně umožňuje teprve ty jednotlivé promluvy, no stejně jako teda nějaká struktura hudebního systému umožňuje vůbec jako hudební vyjádření. Další věc, ještě zpátky k McLuhanovi, kterou od něj přebírá, je, a kterou reflektuje, a polemizuje s ní, je ta představa, že vždycky, ale k tomu se dostaneme, že každé médium, obsahem každého média, každého nového média je nějaké staré médium. A třetí věc teda je problém extenze, který je tady zmíněný. A tam je jako zásadní rozdíl oproti McLuhanovi, kdy vlastně všechny extenze člověka, o kterých McLuhan mluví, jsou nějakým způsobem svázané s tělesností. Především se smysly. Jo? Ale pokud odhledneme od médií jak v tom komunikačním smyslu, tak veškeré technologie jsou jako pro ně extenze, které nějakým způsobem navazují na lidské tělo. Kolo je extenzí nohy, že jo? A tak dále. No, ta komunikační média jsou extenzemi smyslu. Rádio ucha, že jo? Fotografie oka a tak dále. U Kittlera je to jinak. U Kittlera vlastně, i když tady jako vlastně mluví o rozšíření centrálního nervového systému, či jeho náhradě. A tady je velmi důležité to slovo náhrada, protože z jeho hlediska vlastně média se nenapojují ani tak jak na tělesnost, jako ji spíš nahrazují. Jako ji spíš vlastně činí zastaralou, jak by řekl McLuhan, make obsolete. Jo, jo, že najednou místo tělesného rozhovoru máme literaturu, písmo, které jaksi zaznamenává, skladuje a přenáší myšlenky. A ta literatura se vlastně do jisté míry stává nezávislou na naší tělesnosti. Nějakým z hlediska komunikace, z hlediska přenosu informací a nahrazuje ji. A uvidíme později, že vlastně jeho výklad dějin médií je v
veden právě v tomhle smyslu, jako postupného nahrazování smyslu a tělesnosti v rámci komunikačních technologií těmi technologiemi, které jako přebírají vlastně ty tělesné funkce, které třeba u písma ještě jsou nějakým způsobem přítomné. A přenášejí je na tu technologii. Pokračujeme dále. Naším tématem jsou tedy texty v rovině čisté existence, nikoli teprve tím, co říkají nebo zobrazují, co zrcadlí či kritizují. Z perspektivy čtenáře mohou stát podobné obsahy nepochybně v popředí. Pro vědeckou analýzu textů, pro niž je i čtení předmětem výzkumu a nikoli samozřejmostí, však je záhodno soustředit se na materiální informační základnu. Pro střízlivý pohled jsou knihy hromadou tištěných slov. Za současných podmínek, kdy známe zcela odlišné techniky zpracování dat než knihy, je nutné se ptát, co slova dokáží a nedokáží, jakými pravidly se řídí jejich zaznamenávání a uchovávání, podle jakých pravidel se čtou a vykládají. Cílem je rozvržení organizačního plánu pro onen tok zpráv, který nazýváme literatura, a udání jednotlivých instancí a pozic propojených podle Shannonova schématu zdroj, vysílač, kanál, přijímač. Kdo funguje jako zdroj přiváděný prostřednictvím textu k řeči? A kdo jako textový správce či interpret, jenž přivádí k řeči sami texty? Kdo má právo zaujmout místo pisatele? Kdo čtenářstva? Titulem zapisovací systémy se nemá vyjádřit nic méně a nic více. Tohle je teda celkové vysvětlení toho, co chápe pod pojmem zapisovací systémy, Aufschreibungssysteme. Zajímavé, že do angličtiny vlastně to bylo přeloženo jako malý moment, já se na to podívám ještě. Do angličtiny to bylo přeloženo jako discourse networks. Aufschreibungssysteme, zapisovací systémy, discourse networks. Což je velmi důležité, protože a není to jako doslovný překlad, ale je to velmi dobrý překlad vlastně. Protože to, o čem tady mluví jako o zapisovacím systému, je vlastně to, co přebírá z Foucaulta. A co Foucault nazývá diskurzem. A tady vlastně jako máte popis diskurzu. Jo? A to je ten strukturalistický pohled vlastně na věc. Diskurs je systém vztahů, nějaká síť vztahů, discourse networks. Jo? Nějaká síť vztahů, nějaký systém, v němž vystupují jednotlivé prvky, jako jsou ta literární díla a jejich obsahy. Ale to, jako ten systém je mnohem širší. Jo? Do toho systému patří různé procesy a různé funkce. Kittler vlastně tady teda spojuje Foucaulta s teorií informací, jak vidíte, se schématem tedy zdroj, vysílač, kanál, přijímač. A teďka vlastně ke každé té pozici v rámci toho toku informací, kterému říkáme literatura, toku zpráv, kterému říkáme literatura, každému tomu téhle funkci přináleží taky určitá činnost. Že? Kdo funguje jako zdroj přiváděný prostřednictvím textu k řeči. Jo? Zdroj je něco, z čeho vlastně se ty obsahy čerpají, odkud vycházejí, co je zapisováno vlastně. Vysílač, jo? Textový správce či interpret. Zdroj, že, z čeho autor vychází, když píše. Kdo je autor je potom tím vysílačem, že, tím, který vlastně teda vysílá nějaké informace, převádí je do textové podoby, dělá z nich nějaké jako položky v rámci toho toku, datové pakety, knihy, které jako kolují vlastně v té síti, ve které jsou zapojení autoři a čtenáři. Že? Jsou jako dvě hlavní funkce. Ale jsou tam ještě další funkce. Je tam textový správce či interpret.
Jo, například, když vezmeme filozofii jako součást literatury, jo, tak aby se člověk stal tímto textovým správcem či posvěceným interpretem, tak to není jen tak v rámci našeho systému literatury, jo, našeho nebo systému filozofie, filozofického diskurzu. Jo, filozof musí být posvěcen vlastně státem, musí vykonat zkoušky, musí jako prokázat svoje znalosti a dovednosti, aby se mohl stát tím textovým interpretem, tím, kdo určuje správné významy a kdo je distribuje dále. Pak je tady, že kdo se naučil správné postupy interpretace, kódu, v němž je ta literatura psaná. Jo, naučit se filozofický jazyk není jen tak, ale vyžaduje to jako určité úsilí a práci. Pak jsou tady čtenáři, že jo? Jaká je role čtenáře? Jo? Jaká je role těch procesů v rámci toho systému? Role psaní, role čtení, role distributora knih, že jo? A tak dále. Jo? Literatura teda ho tady zajímá jako tok zpráv, jako určitý diskurs, jako zapisovací systém, jo, v tom smyslu, že médium je tedy v základu prostředek získávání, teda zapisování, ukládání a přenosu informací. Jo. A jak tenhle celý systém funguje? Jo, jaké prostředky používá? Jakým způsobem se v něm pracuje s těmi prvky, jako je písmo? Písmo je samozřejmě jako součást celého toho systému literatury, ale ne úplně nezávislá. Jo, tomu se nedostaneme, na to úplně nemáme čas, ale Kittler tady už v téhle předmluvě vlastně analyzuje rozdíl mezi psaným a tištěným textem, který je jako pro něj zásadní, protože rukopis je vlastně psaní rukou, k němu jsme jako drezurováni v rámci školní výuky, má být nějakým, je spojeno s tělesností, pardon, a jaksi s osobním podpisem, že jo. A když ještě jako existovalo něco takového jako rukopisy, že jo, tak to byla velká vzácnost, že jako rukopis nějakým způsobem má být vyjádřením vlastně přítomnosti toho autora a je přímo spojen s tou tělesnou aktivitou toho psaní, že jo. Když najednou přijde právě na scénu psací stroj, tak dojde k tomu, že rukopis zmizí. Dojde k odpojení té tělesné funkce psaní od toho jako zapisování. Člověk se přizpůsobí utváření té technologie, utváření toho stroje. Jo. Předtím jako tam bylo v ruce to pero, které ještě jako přímo propojovalo člověka s papírem. Teďka už je člověk jako oddělen od papíru a ťuká na psacím stroji v rámci jako uspořádání těch kláves nebo dneska na počítači, jo, samozřejmě, a kde už jako ani není ten papír, když to funguje jako celé jinak. Dále bych přeskočil k tady tomu odstavci. Informace je technický, nikoliv filozofický pojem. Ano, ovšem je samozřejmě otázka, co to vůbec je informace. Protože v rámci různých informačních toků je informace něco jiného. A my se k tomu dostaneme úplně na závěr. Ale tady ta otázka je zásadní pro celou teorii médií, pro celou filozofii médií, co je vůbec informace. Co je informace v literatuře? Co je informace v počítačových technologiích? Co je informace v rámci třeba výtvarného umění? A tak dále. Existuje nějaký obecný pojem informace? Samozřejmě informační věda a kybernetika je založená jako na té představě, že takový pojem existuje a na tom je jako vlastně založené celé fungování naší současné informační a komunikační společnosti. No, na té představě, že je něco takového jako informace, co je předáváno. A teďka, co to je ta informace?
Zvlášť, když to jako ještě promyslíme v souvislosti s tím, že teda s tím McLuhanovským message, zpráva, co je teda zpráva? Je informace zpráva, je informace ten obsah, nebo je informace to médium, které je taky zpráva vlastně? No, není to úplně jako jasné, co je informace. Proto teda, čehož si je Hitler velmi dobře vědom, proto říká, že informace je technický, nikoli filozofický pojem. Hodí se spíše k analýze datových toků, než k plánování komunikativních zázraků. Neptáme se, jak by bylo možné přimět komplexní společnosti k nabytí rozumové identity, nýbrž jak vlastně fakticky došlo k tomu, že určité informační sítě získaly označení rozumné. Jo, to je jako velmi zase zajímavé vyjádření. Zpět vlastně k poststrukturalismu, k filozofii, která je založená takzvaně na konci člověka nebo na smrti subjektu v úvozovkách. Na tom, že se jaksi již nevychází, tak jako to bývalo v novověké filozofii až do Husserla, z přednosti subjektivity, z přednosti myslícího já, z toho, že já myslím, tudíž píšu, tudíž jsem. Ne, jo, z toho jako novověkého předpokladu, že východiskem veškerého myšlení je já, které je vlastně schopno ze své vlastní niternosti dosahovat rozumnosti, nebo respektive, že je jeho úkolem stát se rozumným, že rozumnost patří ke struktuře našeho bytí a že je jaksi zakořeněna v nás jako v subjektech. Tady najednou se nemluví o nějakém jako rozumovém já, které si vědomo sebe sama a vychází ve své rozumnosti samo ze sebe sama, je autonomní, ale mluví se o informační síti, která získala označení rozumná. Protože co je racionalita? Určitý způsob uspořádání toku informací, který má svá pravidla. Logika například, která je základem evropské racionality, je systém pravidel, jak nakládat s výroky. Je to vlastně algoritmus. Je to vlastně systém příkazů, které umožňují nějak zacházet s kódem. Čili jak určité informační sítě získaly označení rozumné. Že jo? To, co je rozum, ratio, Vernunft, Reason, Phronesis, jo, je historicky pokaždé něco jiného vlastně. Jo, a každá kultura si velice jako složitě vlastně buduje pravidla toho, čemu my jako říkáme racionalita, nějaké jako normy, zákonitosti toho, jak se má správně myslet a správně jednat. Jo, a Kittler právě k tomu přistupuje, že z toho hlediska struktury, z toho hlediska, že racionalita není vlastností těch aktérů, těch mluvčích, ale vlastností systému vztahu, systému pravidel, který tu racionalitu vlastně teprve umožňuje. Jo, čili další úryvek je tento. Abychom dostatečným způsobem analyzovali institucionalitu čtení a psaní, zohledníme vědy související se soudobou literaturou primárně jako instituce. Budu to komentovat teď postupně. Tady přistupuje vlastně k té teorii informací, k tomu, že Kittler chápe literaturu jako určitý informační tok, organizovaný z hlediska jako teorie informací, z hlediska toho zdroj, vysílač, přijímač, tak je to taky sociální systém, je to nějaká instituce. Určitě tady propuje vlastně sociologii a teorie informací a celé je to jako v rámci vlastně toho strukturalistického uvažování.
Chceme-li je intertextuálně lokalizovat, nemusíme popisovat pedagogiku nebo psychologii Goethovy doby, psychiku či psychoanalýzu přelomu 20. století ve všech jejich teoretických rozvětveních a vrcholních výkonech. Jo? Že se zabývá vlastně tou literaturou německou 19. století, což jako částečně zasahuje i do 20. století, kdy teda psychoanalýza samozřejmě tam má velkou úlohu. Říká, mě jako nezajímá, to jsou součásti toho systému, pedagogika, že jo, a psychoanalýza jsou součásti toho systému vlastně literárního, protože jsou s ním propojené a navazují na něj, a mě nezajímá vlastně, co všechno se v té psychoanalýze říkalo, jo, jaké jsou různé psychoanalytické teorie a směry. Mě zajímá, jak funguje ta psychoanalýza, respektive pedagogika jako instituce, jako systém rozestavení prvků a vztahu mezi nimi na sociální rovině. Kompetence literární vědy se netýká myšlenek nebo argumentů, nýbrž spisu a četby. No. Zajímají mě ty procesy, které vedou vlastně k aktivaci a vyvolávání těch významů. Že? Literatura nějakým způsobem teda sděluje nějaké významy, přináší nějaké zprávy, informace, ale ty informace jsou vždycky aktivovány prostřednictvím nějakých procesů. Procesu psaní, procesu čtení. A tyto procesy jsou vázány samozřejmě na pedagogiku, na školství, na to vyučování psaní, na to vyučování čtení. No a to má několik jako různých stupňů, že jo? Základní škola, od základní až po vysokou školu, jo? A až po nějaké akademické čtení a psaní, které je jako vrcholnou fází celého toho jako systému, že jo? Analytické, kritické psaní a čtení. Jo? A to jsou jako procesy vlastně, které zdánlivě nemají co dočinění s obsahem toho, co ten filozof nebo literát říká. Ale ve skutečnosti zásadním způsobem určují vůbec jeho možnost něco říkat. Jo, abych se mohl stát literátem, než kvůli vědcem literárním, tak musím projít jako tvrdou disciplínou, tvrdou jako disciplinarizací, tvrdou drezurou, vlastně kdy se jako stejně jako třeba hudebník, který se musí naučit jako složité systémy notového zápisu, které jsou jako vlastně velmi abstraktní, a musí se samozřejmě naučit techniku ovládání nástroje, aby vůbec mohl se stát hudebníkem. Aby nebyl jenom nějakým jako pouličním zpěvákem, ale aby byl profesionálním hudebníkem, který je uznán společensky jako hudebník, který vlastně v rámci rozdělení funkcí v propojených společenských systémech, které na sebe navzájem navazují, je uznán jako umělec. Jako hudebník. Jo? A stejně tak je to u literáta, stejně tak je to u vědce a stejně tak je to vlastně pro všechny formy vlastně vyjadřování a sdělování. Postačí, pokračuji dále, postačí tedy rekonstrukce situací šíření informací. Jo? Nejde o to, co je obsahem informací, ale situace jejich šíření. Jo? Například školní nebo univerzitní výuky. Jo, psaní článků, situací spojených s psychoanalytickou pohovkou a s fyziologickým experimentováním s člověkem. Jo, tady, že do toho přistupuje ještě teda otázka jako psychoanalýzy z hlediska toho, jakým způsobem ten systém psychoanalýzy utvářel jako myšlení těch jako literárních autorů té doby. No, ten systém toho, kdy pacient leží na pohovce, mluví proud řeči automatický a doktor poslouchá, že? A případně nějakým způsobem vstupuje, či koriguje, nebo reaguje, nebo nereaguje, zahleží na... Jo. Nejde o to, co se tam říká, jde o ten systém vztahů mezi nimi. Jo. A celý systém jako té psychoanalýzy, který je vázaný samozřejmě na lékařský systém ještě a na způsob jeho fungování. Jo. Experimentování, fyziologické experimenty, čili zase jako lékařský systém, systém laboratoří. Jo. To, jakým způsobem vlastně to prostředí
A ten sociální systém, ta instituce samotná, vlastně umožňuje produkci informací. Jo? Bez jako systému laboratoří by jako určité vůbec věci jako neexistovaly. A tak dále. Tyto situace nejsou z hlediska vědy, což platí pro humanitní i přírodní obory, pouhými anekdotami, jsou jejich sociokulturní realitou. Jo, jde tady o záznamový systém neboli diskurzivní síť jako sociokulturní realitu. Nejenom jako nějaký tok informací, nebo respektive tok informací, který ale jako protéká tím sociálním systémem. A významy, informace, které obsahy, zprávy, které v něm vystupují a přesunují se v něm, jsou umožněny a organizované, programovány nastavením jako toho systému. Stejně nebo podobně, analogicky, jako je to v počítači, že? Kdy jako ten technologický systém, hardware a software toho počítače, jeho pravidla, zákonitosti a normy umožňují vůbec, aby vznikaly nějaké obsahy. A ty obsahy jsou přímo úměrné možnostem té technologie. Další citáce teda obrací znovu k psychoanalýze, ale tentokrát ne jako k předmětu výzkumu v rámci utváření literatury 19. století v Německu, ale v rámci jako Kittlerovy metodologie. Platí, že tento původně psychoanalytický postup lze použít i na poli literární vědy. Doslovné výrazy, citáty, argumentační figury a pojmenování spojující literární text s neliterárním se v něm berou za slovo. Ani jedna věta z naší knihy proto netvrdí, že je nadčasovou pravdou. Každý výrok podává toliko historickou lokalizaci určitého slova, věty, knihy, řady knih nebo diskurzivní praxe. Nabízí však právě to, nikoliv například mínění autora nebo smysl díla. Popisujeme-li literaturu jako informaci, pak se také řídíme standardem, že o datech nás poučují právě data. Jak jsem zmiňoval na začátku, Kittler v rámci své inspirace poststrukturalismem vychází z Michela Foucaulta a z Jacquesa Lacana především, francouzského vlastně strukturalistického psychoanalytika. Především potom v té knize Gramofon, film Psací stroj, je pro něj Lacan velmi zásadní, později už ne, ale jako to psychoanalytické podhoubí tam je. Tady z toho se to dá trošku jako odvodit. Doslovné výrazy, citáty, argumentační figury a pojmenování, které spojují literární text s neliterárním. Jo, kdy vlastně, když sledujeme ten zapisovací systém, ten tok informací, ten sociální systém, ten diskurzivní systém, kterým je literatura, tak vlastně tradičně se zaměřujeme na, nebo ta tradiční jako poznání literatury se zaměřuje na obsahy, na ty zprávy, na to, co je sdělováno, na ty významy. Ale tenhle Kittlerův přístup je vlastně srovnatelný s psychoanalýzou v tom smyslu, že vlastně hledá jako nevědomí té literatury, by se dalo říct. Jo, kdy to, co je tím vědomím, jsou ty jako sdělované informace, ale co je tím nevědomím, je to pozadí, které celý ten systém těch vztahů, který je umožňuje. No a ten není úplně jako vlastně zřejmý a patrný, protože byl vlastně po celá staletí jako ignorován. Přinejmenším jako ve vědě, o literatuře, jo, nebo ve filozofii. A je možné se ale k němu jako dostat tak, že sledujeme právě jako strukturu textů z hlediska
z hlediska tedy toho, jak se tam pracuje s určitými prvky těch textů, jaké jsou tam argumentační figury, jaké se použijí, jaké výrazy jsou používány. No a to jsou takové ty jako psychoanalytické, to jsou taková ta psychoanalytická přeřeknutí, která jako to nevědomí vyzrazují. Jo. V tom jako z perspektivy konzumenta obsahu literatury či jiných médií, filmu, televize, hudby a tak dále. Já si nejsem nevědomý vědom, ani nemohu být, jo, protože vnímám ten obsah. No a Kittler vlastně je tady vlastně psychoanalytikem médií, který od těch vědomých obsahů postupuje zpět k těm nevědomým, neuvědomovaným, k tomu technologickému a sociokulturnímu pozadí, z něhož vůbec jako ty konzumované obsahy, jak by se dneska řeklo, seriály a filmy a písničky a videoklipy a videa, jsou konzumovány. No a je tady prostě skutečně jako důraz na to, jakým způsobem funguje ten systém celkový. A ani ne tak, co se v něm říká. Jo, a to platí zejména v dnešní situaci, v situaci jako inflace, naprosté inflace obsahu. Ve všech oblastech. Ať je to oblast zábavy, ať je to oblast literatury, ať je to oblast vědy. Kdysi ještě právě třeba v 19. století platilo, že pro celou Evropu bylo pár význačných intelektuálů v jednom oboru. Dneska jich jsou stovky, ne-li tisíce v jednom oboru. Ta produkce těch obsahů je neuvěřitelně obrovská. Není možné ji přehlédnout, není možné se v ní vyznat jednoduše nějak. Ani nějak jako jednoduše kategorizovat. A neexistují jako už nějaké jednoduše, jako samozřejmě se objevují jako význační autoři a autorky stále, ale jediní je dneska víceméně záležitostí jako kolektivní. Jednotlivec v rámci jako systému vědění vystupuje jako určitý prvek. Translátor, přenašeč informací z jednoho místa na druhé, jo, kdy jsou samozřejmě určitá místa, kde se to vědění soustředuje jako víc a tam se objevují samozřejmě ti jaksi nejvýznamnější a nejtalentovanější, ale to je umožněno pouze jako tou koncentrací vlastně. Že? Jo, čili v situaci záplavy všech možných informací je jako velmi střízlivý a dobrý jako přístup podle mě podívat se na ten systém té produkce informací. Poslední dva citáty z této knihy. Benjamin, myslí se tím Walter Benjamin, ukázal na příkladu filmového média, že je nelze dostatečně analyzovat z perspektivy konzumenta. Primát techničná platí pro všechna média, včetně knih. Máme-li zjistit, jakým způsobem a k čemu programují budoucí čtenáře takové nástroje, jako je čítanka, nemůžeme si vystačit se čtenářským svědectvím. Jo, tady naráží na slavný Benjaminův text, který se, jehož název vždycky zapomenu, v době technické reprodukovatelnosti. To končí, malý moment. Das Kunstwerk im Zeitalter seiner technischen Reproduzierbarkeit. Umělecké dílo v době jeho technické reprodukovatelnosti. Jo, kde teda kromě jiných věcí je jako důležitým tématem Benjaminovým film. A nelze je dostatečně analyzovat z perspektivy konzumenta. Proč ne? Protože abychom pochopili, jak funguje film, jakým způsobem jako ovlivňuje naše vnímání, naše vyjadřování, jakým způsobem vlastně produkuje významy, tak nemůžeme se dívat jenom na obsah toho filmu. Musíme pochopit, jak celý ten film vzniká, jak funguje celý filmový systém,
jak funguje, že, kameraman, kamera, režisér, rekvizity, světlo, herectví, nebo herec, herečka a tak dále. Studiový systém, jo, a další. A tenhle model jako platí samozřejmě pro všechna média z Kittlerova hlediska. Primá techničná platí pro všechna média. Čítanka, to je vzhledem k literatuře, čítanka programuje čtenáře. A my to, jakým způsobem čítanka programuje čtenáře, nezjistíme se zkušenosti žáka první třídy, který se učí číst podle čítanky. Čítanka je návod, čítanka je algoritmus, čítanka je systém příkazů, jakým způsobem se má číst. V 17. století si žádná čítanka neexistovala. Nevím. Nebo určitě ne v tom jako smyslu masově distribuované knihy, ze které vlastně čtou všichni žáci a žákyně z jedné knihy. Já teda nevím, jestli to funguje ještě dneska. V mém dětství to samozřejmě fungovalo, v Kittlerově taky asi. Jo, kdy byla jedna společná kniha pro všechny, základní čítanka, program, jak číst, no a jakým způsobem je ta čítanka napsaná, kdo ji napsal, proč ji tak napsal, a co ta čítanka dělá jako právě ten systém těch příkazů, ne jako co je v ní napsáno, jestli Emma mele maso, ale jakým způsobem je v ní ten jazyk rozčleněn, jakým způsobem se s ním pracuje, co... jaké čtenářské schopnosti ta čítanka vytváří. No to je tady zásadní. Závěrem tedy v sociologiích literatury, které se věnují zásadní čtenářské vášni kolem roku 1800, tak marně hledáme čtenářku Tassa jménem Leonora, ačkoliv i ona vykazuje symptomy této vášně. A naopak v interpretacích Tassa, myslí se tím autor Torquato Tasso, bychom marně hledali sociálně statistický fakt této čtenářské vášně. A to je jeden z 20 možných příkladů nešťastné dělby práce. Zůstává proto úkolem, abychom vždy znovu vzájemně osvětlovali statisticky uchopitelné a individualizujícím způsobem popsatelné danosti z literární historie. Tady zase jenom příklad toho, jakým způsobem on rozumí literatuře jako systému zápisu. Aufschreibungssystem. Je to sociální systém, ve kterém ho nezajímá, o čem Torquato Tasso píše, ale kdo ho čte a proč ho čte, jakým způsobem ho čte a jaké vlastně reakce to čtení vyvolává. A s tím potom souvisí velmi zajímavý a jako důležitý pojem kulturní technika. Pojem kulturní technika, zdá se, tomuto úkolu zcela odpovídá. Kulturní techniky, na rozdíl například od výrobních vztahů, nejsou z faktických či ideologických důvodů lidem nedostupné. Na druhou stranu, jakožto techniky řízení a programování lidí nikdy nejsou individuální. Z kulturně technického pohledu ztrácí i ty nejobyčejnější praktiky zdánlivou nevinnost a individualitu, protože se vyjevují zároveň se státními nebo s průmyslovými programy. Kulturtechnik, kulturtechnik je do jisté míry vlastně protimluv, pokud ten výraz chápeme z hlediska ostrého protikladu mezi kulturou a technikou. Jo, kdy bychom měli pojem kultury jako něčeho, co přináleží pouze duchu, pouze vlastně myšlení, pouze jako tomu autonomnímu subjektu, který se nějakým způsobem sám ze sebe vyjadřuje a vytváří nějaké jako vznešené a krásné obsahy. Jo, teda kultura. Nebo nemusí být vznešené a krásné, ale vytváří nějaké jako obsahy, nějaké zprávy, nějaké významy, které jsou dále sdělované. Čili není to otázka techniky, ale je to otázka rozumu, otázka ducha, otázka subjektivity, otázka toho, jakým způsobem vlastně kultivujeme ten prostor
dorozumění společný, jo? Že to technika je něco, co jako do té kultury jako nepatří, nebo co je jako mimo ní, nebo co je jenom okraj. Jo? Například v divadle. Jo? V divadle nás nezajímají rekvizitáři, osvětlovači, nebo hajzlbáby. V divadle nás zajímá tedy ta divadelní hra a její obsah. To je ta kultura, že to technika, která ale jako ta budova, že jo, a všichni, kdo ji obsluhují, celý ten personál, celý ten materiál toho divadla, bez něho samozřejmě ta hra není možná a není možné si ji bez toho představit, bez těch rekvizit, že jo, všech a všeho toho technického zázemí. Jo. Jo, takže kulturní technika je zdánlivě protimluv, ale ve skutečnosti je to jako velmi dobrý výraz, který teda označuje to, čemu jsme říkali diskurs, to, čemu vlastně, nebo souvisí s tím, čemu jsme tady říkali diskurs, čemu říká Kittler technika zápisu a co teda tady vysvětluje jako technika řízení a programování lidí, která není pouze individuální. Jo? A která zároveň souvisí se státními nebo průmyslovými programy. To je jako, jo, diskurzivní technika, kulturní technika je prostě systém návodů, systém příkazů, systém programů, který v rámci nějaké činnosti určuje, co se smí a nesmí, jak to má být, jak to má provozovat. Je to, jak to má být provozováno. Je to nějakým způsobem vlastně to nevědomí té kultury nebo té společnosti, které je jako zatlačováno do pozadí, ale bez něhož by ta společnost nefungovala a které je nutně spojeno se systémem moci. Jo? Protože diskurs je mocenský nástroj. Diskurzivní kulturní techniky nejsou nevinné a nejsou ani individuální. Jo? Vysvětlím to na příkladu tady jako vysokého školství. To, že je někdo studujícím a že je někdo učitelem, jsou mocenské pozice. Já mám, že on nad studujícími moc, v tom smyslu, že jim udělím nebo neudělím atestaci že a tak dále. Prostě mám jako moc, kterou mi ale přiděluje ten systém. Že? Tu moc jsem získal tím, že jsem se podrobil pravidlům toho systému. Vztahů a norem a byrokracie a rozdělování financí a tak dále. Vy jako studující, že jo, v tom systému vystupujete ideálně jako partneři, ale v podstatě jako příjemci, jako ti, kdo jsou programováni. Jo. Ideál samozřejmě vysokého školství je to, že i ti studující se mají podílet na správě, že jo, té akademické obce, ale ve skutečnosti ani studující, ani vyučující nejsme v tomto smyslu jako ti, kdo by ten systém řídili. Ten systém nějakým způsobem byl už zřízen, vznikl, my jsme se do něj připojili, čili nad individuální a je samozřejmě spojen se státem. Protože stát uděluje vlastně možnost učit. Stát uděluje nakonec že profesuru. A celá univerzita je vlastně nějakým způsobem. A vlastně celý systém školství jako systém, který umožňuje programovat obyvatelstvo tak, aby bylo vzdělané. Protože nevzdělané obyvatelstvo stát nepotřebuje. Stát potřebuje obyvatelstvo, které by bylo vzdělané. A systém vzdělání je nutně propojený se systémem moci. To není žádné jako negativní nutně tvrzení, nebo je to prostě fakt. Že? Záleží na tom, jakým způsobem samozřejmě tento systém v rámci svých možností sami jako ovlivňujeme a kultivujeme. Jo, ale není možné si představovat, že jsme na něm nezávislí nebo že ho ovládáme. Naopak, on určuje pravidla. Jo, a Foucaultovské vlastně a tady Kittlerovo přemýšlení o kulturních technikách, respektive o technikách diskurzu, je právě spojeno s tou představou, že ten systém vlastně
je systém rozmístění moci, který nemá úplně jako nějaké centrum v nějakém jednotlivci. Ale ta moc se různě jako přemísťuje z jednoho místa na druhé. Že? Samozřejmě moc vyučujícího není jako možná bez určité jako moci studujících, protože je na ní závislý, že? A naopak. To jako systém závislosti a systém vztahu, které jsou vzájemně propojené. Jo. Kulturní technika, jako je výuka hudby, jako je výuka čtení, jako je systém televizního vysílání, je tady interpretována tady jako technika řízení a programování lidí. Druhý text, kterým se budeme dneska zabývat, je úvod tady ke knize Gramofon, film, psací stroj. Ta kniha vyšla v češtině. Já vám nazdílím tady ten úvod. Celý sken jsem nenašel nikde. V téhle knize se Kittler vlastně systematicky zabývá dějinami médií. Postupuje vlastně retrospektivně, respektive postupuje od budoucnosti do minulosti. No, začíná popisem současné situace, v jaké se nacházíme, a vlastně postupuje tímto způsobem zpátky, vlastně takovým dekonstruktivním postupem. On vlastně mezi těmi poststrukturalistickými autory navazuje také na Jacquesa Derridu, v tom smyslu jako dekonstrukce, kdy vlastně je nějaký zkoumaná věc vlastně analyzována tak, že se vlastně hledá původ jejího vzniku. A ukazuje se, rozkládá se vlastně na ty jednotlivé složky, na to, jakým způsobem tady v tom případě ta média vlastně vznikala. Jo? Nebo respektive ta situace, a co, jaký měla vývoj. Jaké jako vlastně je vždycky jako historicky podmíněná a vždycky jako navazuje na předchozí nějaké základní prvky, z kterých jako je udělana. Jo? A cílem dekonstrukce je jako obrátit konstrukci, jak to ukázat, jak to jako celé vzniklo od těch kořenů, od základů, a podívat se, jestli v rámci těch jako základních principů není nějaký problém, nebo jestli tam nejsou nějaké zamlčené předpoklady, o kterých vlastně nevíme, no, ve smyslu toho nevědomí, o kterém jsme mluvili předtím. No, čili popis současné situace je tento. Lidé začnou být napojeni na komunikační kanál, který se hodí pro libovolné médium. Poprvé v dějinách, či na samém jejich konci. Když do domu skrze optický kabel přicházejí filmy a hudba, volání i texty, splývají dosud samostatná média, televize, rádio, telefon a listovní pošta v jedno. Standardizují se podle přenosové frekvence a bitového formátu. Vůči rušení, které by mohlo randomizovat krásné bytové vzorce skrývající se za obrazy a zvuky, bude imunní zejména optoelektrický kanál, totiž imunní vůči bombě. Jak známo, jaderné výbuchy vyvolávají v induktivitě běžných měděných kabelů elektromagnetický puls, který neblaze zasáhne i k němu připojené počítače. Tady jsou vlastně už jako naznačena dvě hlavní témata této knihy. Totiž jako sledování totiž za prvé vývoj mediálního prostředí a za druhé vztah médií a militárního vojenského systému. V tomhle vlastně
Nevím, jestli přímo reaguje, ale rozhodně nějakým způsobem koresponduje s viríliem, o kterém jsme mluvili minule. Pro něhož vlastně jsou vojenské a informační technologie nutným způsobem propojené právě jako z hlediska rychlosti přenosu informací. A nejenom teda jako z hlediska rychlosti. No ale tím tématem vojenství a války, které je i pro Kytlera důležité, se dneska bohužel zabývat nemůžeme z časových důvodů. Já doufám, že aspoň stihnu nějak stručně vysvětlit základní princip jeho pojetí dějin médií. No. Tahle situace, ve které jsme, je jako situace vlastně, která dnes už je označována jako postmediální. A Kytler to i jako v tom textu říká, protože v této situaci už vlastně do jisté míry ten pojem média v té minimalistické podobě získá zápisů, ukládání a přenosu informací, ztrácí smysl, protože v rámci jako neustále přístupné online komunikace všechny ty procesy splývají v jedno. Kdybych teďka vysílal jako tu přednášku naživo, tak vlastně ten zápis, ukládání i přenos je jeden proces. Jo, a tím pádem jako vlastně nějakým způsobem mizí ten prostředník, čili to médium. Vlastně všech, jo, za prvé a za druhé vlastně žijeme v integrovaném, propojeném mediálním prostoru, kdy všechno je jako dohromady, všechna média jsou spojena dohromady a nějakým způsobem splývají v jedno. V jeden celkový mediální prostor. Prostor mediality, kdy už ta média vůbec jako samostatná nejsou. A ještě navíc je tam ta důležitá věc, kterou vyjadřuje dále tady. A před samým koncem něco končí. Všeobecnou digitalizací sdělení a kanálů mizí rozdíly mezi jednotlivými médii. Zvuk a obraz, hlas a text se vyskytují jen jako povrchový jev, který vůči spotřebiteli vystupuje pod krásným pseudonymem interface. Smysly a mysl se stávají šálením. Jejich osobité kouzlo, jak je vytvořila média, přetrvá po jistou dobu jako vedlejší produkt strategických programů. Naproti tomu v počítačích samotných je všechno číslem. Kvantitou, bez obrazu, beze zvuku, beze slov. Když kabel všechny dosud oddělené datové toky převede na jednu digitálně standardizovanou číselnou řadu, může jakékoliv médium přejít v jiné. Z čísel lze dělat cokoliv. Modulace, transformace, synchronizace, skenování, mapování. Až po naprosté sloučení všech médií na digitálním základě zneplatní samotný pojem média. Jo. To je druhý důvod, že jo, proč vlastně už se dneska mluví o postmediální době. Protože vlastně to, co známe jako klasická média nebo technická média, která vlastně navazují na písemné médium, na médium písma, na médium teda literatury, to vlastně jako mizí, protože jako z hlediska jako sledování toho pozadí té mediální technologie a tady toho jejího technologického fungování, té její materiality, která je zároveň teda jako materialitou sociální a zároveň ale jako materialitou technologickou, tak z tohle hlediska jako platí přesně to, co tady Kytler píše. Všechny oddělené datové toky jsou převedené na jednu digitálně standardizovanou číselnou řadu. Jo. Čili tady už ani není jako důležité, co za obsah je přenášeno, ale ani už přestává být důležité vlastně to médium samotné, protože všechna média jsou převedena na
jednotný kód, který je pro všechno stejný, pro zvuk, pro obraz, pro a také vlastně pro pohyb. Jo. Tradiční média taky vlastně jako v tom McLuhanovském smyslu navazovala na tělesné funkce, na ty smysly. Že? Když to u digitálních médií, u toho digitálního mediálního prostoru dochází už k naprostému, a teďka to je otázka, jako k naprostému oddělení od tělesnosti, od smyslu. Digitální prostor je zcela nezávislý. Na naší tělesnosti. Jako, jo, nebo respektive ji potlačuje, redukuje, není pro něj podstatná. A není pro něj podstatná vlastně ani tělesnost těch médií, protože v základu je to všechno jako stejný tok informací. Jo, a v rámci sítě informační, globálně propojené, je všechno najednou. Veškerá literatura, veškerý film, veškeré umění, veškeré vzdělání, veškerá byrokracie, všechny jako systémy vlastně přenosu a ukládání informací, všechny archivy se najednou přesunuly do digitálního prostoru a jsou spravovány těmi správci kódu. No. Význam IT, význam vlastně těch lidí, kteří řídí a programují počítačové a informační systémy, je samozřejmě v naší společnosti nepřehlédnutelný a zásadní. A takže tohle je ta jako naše současná situace, jo, kdy vlastně, co je jako zajímavé, kdy se tady mluví o nějakém konci, dokonce snad o konci dějin. Jo. Z hlediska právě těch dějin médií, nebo dějiny médií, teorie médií, filozofie médií, poskytuje zajímavý pohled vlastně na dějiny obecně, na historii, protože vlastně dějiny se dají sledovat z hlediska proměny těch informačních systémů. Jo. K tomu tento úryvek. Když se film, zvaný dějiny, přetočí zpátky, promění se v nekonečnou smyčku. To, co zakrátko skončí monopolem bytů a optických kabelů, započalo monopolem písma. Dějiny byly tím homogenním polem, do něhož, pokud bylo chápáno jako jediný obor historie, náležely jen kultury založené na písemnictví. Ústa a grafismy byly odkázány do prehistorie. Konec dějin je tady, má tady význam právě v tomhle smyslu. Jo, v tom smyslu, že dějiny jsou spojené se zápisem. Že, jo, a to je dost jako důležitý postřeh, protože jako skutečně, jo, vezměme si jako výuku dějepisu v naší společnosti, v naší kultuře, a vůbec jako historickou vědu, protože z čeho se jako vytvářejí dějiny, no, představa o dějinách, o tom, jak, co jsou dějiny vlastně. No, na základě záznamu, na základě toho, co bylo nějakým způsobem vlastně zapsáno. Samozřejmě v rámci historiografie máme také jako materiální prameny a dnešní historie jako se obrací také k takzvané orální historii a k historii každodennosti, k tomu, co jako vlastně není zaznamenáno, pokouší se to nějakým způsobem rekonstruovat. Jo? Nicméně tradiční klasické pojetí dějin je vázáno na zápis, na písmo. Jo? První kultury, které dokážeme identifikovat a rozeznat, vznikají současně s nějakým způsobem záznamu.
Základem je samozřejmě písmo, ale samozřejmě mohli bychom u těch takzvaně prehistorických ještě společností nacházet předpísemné způsoby záznamu, různé, jako, jak tady teda říká, grafismy, různé značky, vrypy a obrazy. Že? Jo, ale dějiny, jako skutečně ty jako dějiny, o kterých jako víme, začínají starověkem. Že? To, co je před starověkem, je prehistorie, pravěk. To ještě není jako úplný věk. Tenhle ten problém třeba je dobře známý z antropologie, jo? Kdy se ještě vlastně do poloviny 20. století mluvilo o primitivních národech, primitivních kulturách, přírodních kulturách, což byly kultury, které právě nemají písmo, které jsou pouze orální, které si jako sdělují vyprávění sami o sobě jenom ústně. A to byli takzvaní primitivové, ti, kteří nejsou ještě úplně lidmi a kteří ještě do těch dějin úplně nepatří. Dějiny vznikají tehdy, když vznikají první státy, a první státy vznikají tehdy, když vzniká písmo a možno záznam. Typickým příkladem prostě jsou první texty, které existovaly v Mezopotámii. Co bylo jejich obsahem? Seznamy panovníků a účetní knihy. Písmo ustavuje kulturu jako systém nějaké moci. Jo. Písmo vlastně je způsob programování obyvatelstva. Nutně taky jako souvisí s náboženstvím, s organizovaným a institucionalizovaným náboženstvím, které jako vlastně první bylo vlastníkem písma. Jo. Až teprve jako v Řecku došlo k demokratizaci písma díky hláskové abecedě. Ale kultury jako předtím, jako egyptská, kultury v oblasti Mezopotámie nebo dnešního Blízkého východu, tam vlastně bylo písmo výsadou kněžské vrstvy. A bylo nějakým způsobem vlastně původně posvátné a bylo zděděno od Bohu. Tím se taky Kittler zabývá v téhle knize. A jo, takže první předěl v dějinách, jo, a tady už se jako vracíme teda úplně na počátek těch dějin, přetočili jsme jako zpátky od té integrální situace, když všechna média jsou propojená a vytváří vlastně nerozlišitelný mediální prostor, organizovaný na základě vlastně matematického kódu. No, takže jsem se vrátil na počátek. První způsob organizace, vlastně komunikace, první jako zásadní přelom v dějinách lidstva je vznik písma. A tím písmem začínají dějiny, tím písmem začínají státy, tím písmem začíná mocenská organizace. Vlastně. Dalším zcela zásadním přelomem potom, že v dějinách, médií je knihtisk. Že? Knihtisk, který vlastně umožnil novým způsobem jako rozšíření toho jako mocenského nástroje, kterým je písmo, kterým je kniha a celého toho systému literatury, který vlastně ve středověku, když to bereme z evropského hlediska, byl jako majetkem nebo privilegiem nebo pod správou církve, církevní organizace. Že? Kláštery byly jako strážci textů, strážci literatury, strážci písma, psaní a čtení. Strážci tohle jako média, tohle mediálního systému rozdělování moci. Vlastně. Jo, a knihtisk umožnil demokratizaci celého toho systému. Díky knihtisku se mohly vlastně texty rozšířit mezi širokou vrstvu obyvatelstva. Jo. Díky knihtisku mohla být jako tištěna Bible, že on je to první věc, která byla jako tištěna a překládána do jako jiných jazyků kacířsky Bible. Jo. A to způsobilo vlastně revoluci, že jo. To způsobilo revoluci v celé Evropě. Převrat, rozvrat, který vlastně
pokračoval dál a dál. Že? A strukturální proměnu celé společnosti a celého světa. Čili ty mezníky v těch dějinách vlastně médií jsou zásadní. Pro Kittlera třeba ten knihtisk až tak důležitý není. Pro něj má, jak on říká, pouze jako tu sociologický význam toho jako rozšíření. Na rozdíl třeba od McLuhana, že jo, pro něhož je ten jako vynález knihtisku jako zásadní. Pro Kittlera jsou důležitější mnohem potom ta elektrická média. Tedy mediální technologie, které jsou vlastně v titulu té jeho knihy. Gramofon, film a psací stroj. Píše o nich například takto. Rozumí se samo sebou, že zmíněné seznamy příznivých a nepříznivých dní nejsou v Pentagonu uloženy jako rukopisy. Kancelářská technika drží s tou mediální krok. Fonografu a filmu dvěma velkým Edisonovým vynálezům se do třetice přidal psací stroj. Od roku 1865, respektive 1868, písmo již není jen onou stopou tušky či ingoustu, kterou zanechalo tělo, jehož optické a akustické signály se nenávratně ztratily a znovu vynořily v náhražkové smyslové podobě rukopisu. Proč jsou tak zásadní pro Kittlera? Protože vlastně on sleduje ten proces vlastně té autonomizace těch mediálních systémů, toho oddělování od osoby a od tělesnosti a jejich osamostatňování, kdy se z nich stávají vlastně aparáty, zapisovací systémy. Fonograf vlastně díky tomu, že zaznamenává zvuk, činí zbytečným sluch, respektive nahrazuje ho. Stejně jako literatura, předtím písmo, psaní a čtení nahradilo myšlení, které se odehrávalo někde uvnitř a vlastně vyndalo ho ven do světa, do těch jako technik a věcí, tak fonograf a film, že jo, vlastně činí postradatelným zrak a sluch, respektive odsunují někam do pozadí. A pak je tady psací stroj, který vlastně proměňuje i to psaní samotné, které jež, že jo, bylo také vlastně vázáno na tu tělesnost a díky psacímu stroji se odpoutává nebo ruší ten vztah mezi psaním a tím médiem, tím papírem, že, na který se píše. Jo, čili vysvětluje tady, že vynálezce psacího stroje za Edisonem přišel, ale on nějak na to neměl čas, tak ho odmítl. Jo, Edison však tuto nabídku odmítl. Na podivuhodnou postavu jediného velikána, od něhož by pocházela všechny tři média nové doby, tak nedošlo. Na prahu naší současnosti stojí naopak rozdělení, čili diferenciace. Na jedné straně dvě technická média, jež poprvé zachycují datové toky, které nelze vtělit do písma. Písmo bylo jako jediný základní médium do té doby, než se objevila teda fotografie, na ní navazující film, a než se objevil fonograf, na něj navazující gramofon. Na jedné straně, které nelze vtělit do písma, na druhé, co si na pomezí nástroje a stroje, jak o psacím stroji přesně napsal Heidegger. Na jedné straně zábavní průmysl se svou novou pastvou pro smysly, že jo, film a hudba, a na druhé písmo, které odděluje papír od těla, na rozdíl od Gutenbergových pohyblivých liter. Již během produkce, nikoliv až při reprodukci. Jo, jasně, aby mohl být, že jo, aby mohl být jako pomocí knihtisku původního vytěště nějaký text, tak musel být jako fyzicky vysázen vlastně při té jako produkci. Jo,
Jo, pak se jenom jako opakovalo, pak se jenom tisklo. Zábavní průmysl, že jo, a odděluje vlastně hudbu od živé hudby. Nemusím mít živou hudbu, nemusím mít tělesně přítomnou hudbu, stačí záznam. Záznam nahrazuje hudbu živou. Že jo? Stejně jako film nahrazuje život nějakým způsobem. Všechno znám z filmu. Odehrává se to ve filmu, viděl jsem to ve filmu. Filmy dneska, filmy a seriály především, že jo, jakým způsobem jako dneska jako fungují, to je zase jiná věc, jo, ale film nepotřebuju to vidět. Je to zaznamenáno. Nepotřebuju živou přítomnost toho té události, můžu se na ní podívat pomocí díky filmu, že jo, můžu zaznamenat, uvěznit. No a to je základní přelom, který se objevil, že jo, vlastně v druhé polovině 19. století. No a teďka v souvislosti s tím vynálezem knih tisku, jaký převrat vlastně v Evropě znamenal, tak jaký převrat znamenala tato média v organizaci vlastně naší smyslovosti, našeho myšlení, v organizaci společnosti, v organizaci sociálních a komunikačních systémů. Takový převrat to byl, který vedl vlastně, nebo byl přímo propojen s rozpadem starých říší, Německé říše, Rakouské říše, Ruské říše, s příchodem první světové války. No a to je vlastně taky téma, že jo, které sleduje Kittler, protože je to skutečně jako mezi sebou propojené. Nyní si tedy ještě jako musíme uvědomit to, jakou revoluci způsobuje vlastně současný systém mediální, digitální, virtuální prostor, kde je všechno dohromady zahrnuto. My teďka prožíváme přesně jako ten zlom. Teďka přesně prožíváme tu situaci, kdy jako tenhle nový jako mediální systém, nové komunikační prostředí ovládlo celou společnost a úplně ji přeprogramovává, úplně ji proměňuje takovým způsobem, že se v tom nikdo nevyzná. Přelomová doba souvisí s chaosem. Jo, a vždycky. Stejně to bylo v 16. a 17. století s nástupem knih tisku, stejně to bylo na konci 19. století s nástupem vlastně těch záznamových médií a stejně teďkon. Jo? A to, v jak chaotické době žijeme, to asi jako nemusím nikomu vysvětlovat. Respektive možná by to chtělo. Samozřejmě to souvisí i jako s tou situací virovou dneska, že jo? Protože se objevuje pořád ta představa ještě, že se vrátíme zpátky. Že se vrátíme zpátky do normálního stavu. To je nepochopení úplně jako toho, jako fungují dějiny, že? Jak funguje vývoj společnosti. Jo, my jsme právě v téhle jako situaci naprostého jako rozvratu a přeformulování vlastně všeho, jako fungování státu, fungování společnosti, fungování politiky. Kittler vlastně nám tady jako nabízí jednu z možností, jakým způsobem vlastně, a další jako teoretici médií s ním spojení, jakým způsobem vlastně tu situaci číst, jak ji rozumět. Jo? Ne z hlediska obsahu, ne z hlediska pravdivosti či nepravdivosti informací, ne z hlediska toho, jestli je něco hoax nebo dezinformace, no, ale z hlediska nevědomí v tom kittlerovském smyslu, z hlediska toho, jakým způsobem je celý ten systém jako organizován. Tady už bohužel to musím ukončit. Respektive na závěr jsem si připravil jenom kratičkou ukázku ještě z jedné Kittlerovy knihy.
Jedná se tady o tuhle knihu Essays on the Genealogy of Presence, the Truth of the Technological World. Esej o genealogii přítomnosti, narážka na Nietzscheho, oblíbeného Kittlerova autora, Pravda technologického světa. Jo, je to soubor esejů věnovaných různým tématům. Tady vidíte obsah o romantickém vynálezu sexuality, Nietzsche, Bůh uší, romantismus, psychoanalýza a film, média, drogy a Pinchonova druhá světová válka. No a další, there is no software. A já se chci podívat, já se vám chci přečíst kousíček tady z toho eseje Město je médium. Tady to je na straně 138. The city is a medium. Na závěr tedy, abychom ještě jako víc pronikli do jako komplexnosti toho uvažování o médiích. Jo. Já jsem tady v té přednášce spolu s Kittlerem používal ten teda minimalistický pojem média jako tedy technologického prostředku k záznamu, ukládání a přenosu informací. Tady máme najednou Město je médium. Město není žádný záznamový prostředek, že? K přenosu, ukládání a distribuci informací, nebo ano. Jo, tady to je samozřejmě jako nutno chápat ze široka. Širší pojem toho, co je médium nebo medialita, který navazuje na to, jakým způsobem McLuhan uvažuje o médiích a vlastně o vztahu technologie a médií a o vztahu člověka a technologie a médií. Jo. Jenom kratoučký vlastně na závěr citát, nebo kratoučký jeden odstavec, jo, technology. Ever since it has become, jo. Od té doby, co se stalo nemožným přehlédnout město z věže katedrály nebo z věže hradu, od té doby, co jaksi zdi a opevnění, hradby a opevnění přestali město uzavírat, nebo přestali ho obsahovat v sobě, se města traversed, města byla jako přemostěna a propojena sítí, nesčetných sítí. Sítě sítí. A také jejich okraji, jejich jaksi frayed edges, points of tangency, jejich jako body vlastně ubíhání, jejich jako hranami, které jsou jejich okrajem takovým nějakým. Není důležité, jestli tyto sítě přenáší informace nebo energii. Tedy jestli je nazýváme telefonními, rádiovými sítěmi, televizními, vodovodními sítěmi, elektrickými sítěmi, dopravními sítěmi. Všechno jsou to informace. Už jenom proto, že každý moderní proud energie potřebuje paralelní kontrolní síť. Avšak dokonce ještě před zaznamenaným časem, zaznamenanou dobou, kdy energie stále potřebovala fyzické nositele, jako byl Sindibát, a informace vyžadovala posly, jako byl běžec z maratonu, jo, tyto sítě neexistovaly. Ještě nebyly postaveny, nebyly implementovány. Čili v jakém smyslu je město médiem? V tom smyslu, že je jako soustavou sítí, které slouží k přenosu energie a informací, přičemž ten přenos energie je zároveň teda spojen s přenosem informací a
A tady se jako znovu jako otvírají dvě základní otázky. Ta první je ta základní celého tohoto kurzu. Co je médium? Co jsou média? A druhá, která se vynořila jako především dneska, co je informace? Co je tím jako objektem přenosu? Co je informace v rámci dopravní sítě, dálniční sítě? Je to náklad, je to automobil, jsou to ty osoby, které jsou přepravovány, nebo je to pohyb těch položek, co je informací v rámci elektrické sítě, přítok a odtok kilojoulů nebo kilowattů, pardon, co je informací v rámci vodní sítě, jo? Co je informace, jakým způsobem je tohle všechno informace a jakým způsobem vlastně to celé nějak souvisí teda s tím záznamem, přenos, ukládáním a přenosem té informace. Jakým způsobem tyhle ty sítě informační a energetické jsou propojené s tou sociální strukturou, se strukturou mocenskou, politickou, životní. To jsou otázky, které teda nechávám na závěr a tímto se s vámi loučím. A přeji hezký zbytek večera či dne.